Zdravím vás, dámy a pánové, já jsem ještě stále neumřel a jsem stále tady. Tak určitě. No a máme 8.56 ráno, 31.5.2021. No a víte, co to znamená? Přesně tak, máme tady hodnocení vašich YouTube kanálů, takže mi nezbývá, než vám popřát všem hodně štěstí a gratulovat těm, co se do tohohle videa dostali. Každopádně se pohodlně usaďte, dejte si něco dobrého k pití, případně k snětku a začínáme. Mé jméno je Frajer. Takže jako prvního na řadě máme pana Yukiho. Yuki má aktuálně přes 1000 odběratelů a musím říct, že mě strašně udivuje to, jak prostě ti, co mají 1000 odběratelů po mně chcou, abych jim zhodnotil kanál. Mně to přijde strašně vtipné, protože neměl bych to spíš chtít vážně já lidi, ale tak okej, zase na druhou stranu. Budu moc rád. Nicméně už tady na první pohled je jasné, že tohle bude trošičku profesionálnější, protože můžete vidět, že tenhle kanál splňuje úplně kompletně všechno. Grafika naprosto úžasná. Tady není co vytknout, prostě máte tady ten náhled, máte tady prostě logo, které sedí, máte tady ty odkazy, každé logo je součástí prostě určitého banneru, videa mají určitou sledovanost, ten obsah je strašně unikátní a baví mě to sledovat, jako je to super, doporučuji tenhle kanál. A myslím si, že když ten kanál bude mít za chvíli i těch 100 000 odběratelů, tak bych se vůbec nezlobil, pak naopak ještě bych byl strašně moc rád. Tenhle ten kanál má dokonce k dispozici i informace, které má krásně rozestavěné, protože tohle je herní kanál. A musím říct, že krásný, jednoduchý popis, nic složitýho, má tady svůj setup, který by the way je strašně super, jo. A má tady ty odkazy, které jsou samozřejmě i tady. Takže já na druhou stranu prostě tady není co vytknout. Ten kanál prostě jednoznačně 10 z 10 a můžeme jít asi dál, nebo já nevím. Každopádně hodně štěstí, Yuki, doufám, že se budeš mít dobře i v následujících letech a že ti tenhle kanál hodně poroste, protože tohle je vážně unikát a cením si toho a jsem strašně rád, že jsou tady stále lidé, kteří ten potenciál mají. Takže ještě jednou hodně štěstí a doufám, že toho jednou dosáhneš těch 100 000, určitě. Jdeme dál. Jako dalšího tady máme Patrika Orgoně, který aktuálně má 300 odběratelů rovných, takže blahopřeji, to je nádherné číslo, taky jsem si to zažil, asi měsíc zpátky, což je samozřejmě úžasné a připomíná mi to, že bych vám chtěl strašně moc poděkovat za vaši podporu, lidi, se dnes skutečně skvělý a vážím si toho. A tenhle kanál už na první pohled má jednu maličkou chybičku, ale i chyby jsou řešitelné, takže prosím tě, udělej si grafiku, jo, včetně banneru, včetně loga, trošičku ty miniatury, jo, už teďka jde vidět, že asi tady někdo pracuje s malováním 3D, intro určitě nějaké udělat, trošičku vylepšit to vyjadřování v těch videích, ten zvuk a toto, ale chápu, začínáš, takže to se prostě stává. A věřím, že ten kanál bude mít do budoucna mnohem víc odběratelů, než má teď. Každopádně ten potenciál tam je, jinak bych si tě nevybral samozřejmě. Takže jak říkám, grafiku určitě zlepšit. Obsah je stále co zlepšovat, neříkám, já taky nejsem úplně nejlepší, ale dokážu ocenit každého, i tady se to dá ocenit. Každopádně chtělo by to trošičku lepší zlepšení, že ano. Co se týče informací, tenhle člověk nějaké informace má, i když ne úplně nějaký origoš, ale má tu něco, známají lidi, co mají 100 000 odběratelů a tady mají maximálně napsané jméno a rok. Jo, tím samozřejmě na nikoho jiného nenarážím, ale chápete. Jo, takže cení se, když tady prostě něco je napsané. Zlepšit, zlepšit, zlepšit. Nic víc ti tady říct asi k tomu nemůžu. Každopádně, co se týče bodování, ta snaha tam je, potenciál tam je. Takže tady ti dávám už jenom za tu snahu, těch 5 z 10, což je krásná troječka, ve škole by to byla a já si myslím, že trojka je dobrý, takže jak jinak. Každopádně hodně štěstí a doufám, že se ti bude dařit i nadále. Jdeme dál. Mety je další, prostě přeběhl tu metu, dal to tam a jde to vidět. Skoro 250 odběratelů, tak takže gratuluji. Grafika, všechno super. Jo, můžete vidět, že on si prostě zvolil nějaké logo, které zakomponovali do banneru, což je samozřejmě velice super, jo. A má tady i ty odkazy, má tady všechno. Tenhle člověk netočí sám, má tady i svého kolegu, se kterým reaguje vždycky. Je to starší typek, takže tady už jenom toto chce poctu. Každopádně, líbí se mi videa. Jsou super, ten střih je úžasný.
a musím říct, že tohle je kanál, který by měl mít víc jak 10 000 odběratelů minimálně. Tohle je fakt úplně super, já bych možná i tady na tomhle kanálu přivítal i 100 000, 200 000 úplně v pohodě. Tohle se dá sledovat, dámy a pánové. Líbí se mi prostě, že informace má krásně uspůsobené, prostě má to krásně udělané, jednoduché a v jednoduchosti je krása. A videa jsou fakt úžasná. Tady nemám co podotknout, prostě taktéž 10 z 10 a můžeme pokračovat. Ne, jako fakt, tenhle kanál je super a věřím, že to zvládneš, takže hodně štěstí do budoucna a my jdeme dál. U tohohle jsem hodně dlouho přemýšlel, jak se to vyslovuje, jestli je to Vadex nebo Vadex. Já se teda shodnu na Vadex, jsme Češi, takže je to prostě Vadex, že mě opravdu dole, kámo. Nicméně, grafika je v pořádku, sedí to, ladí to, je to prostě super, ty odkazy tam máš na banneru, což je samozřejmě taky super. Obsah už je trošičku vedlejší věc, každopádně všechno se dá zlepšit, jak já vždycky říkám, všechno se dá zlepšit, takže tady, když si trošičku dupneš víc na plyn, tak si myslím, že ničemu neuškodíš, a naopak ještě se pustneš. Každopádně nemám co vytknout, grafika je úžasná. Někdy občas mám problém tady přečíst, když to je menší, ale to už je věc vedlejší. Já jsem s tím ten samý problém. Ti sami lidi mě prostě na to upozorňovali, já jsem to pak změnil a dneska už si nikdo nestěžuje, a naopak dostávám zpátky jenom chválu a tady nevidím nic jiného. Tady je to taky super. Potenciál tam je a myslím si, že ty bys do budoucna mohl mít taky nějaké ty lepší ty. Vidím tady dobře a to mám aj odpověď na otázku pro některé z vás, kteří to psali dole. Zdravím tě, pokud máš rád platformu Twitch, pak určitě nezapomeň zamítat na kanál KTigress, který máte v popisku videa a užít si tak skvělou zábavu jednak se zábavnou streamerkou, tak i super pleškraftem, zároveň s chatem a skvělými moderátory. Pokud seš ale však fanda spíše YouTube scény, pak nezapomeň taktéž v popisku videa navštívit její kanál, kde si můžeš užít všechny klipy ze streamů. Budu moc rád, když tuto osobu budete sledovat, protože je vážně úžasná a zaslouží si každého nového člena. Každopádně, my jdeme na video. Mikrofon Yenky JMC1020, což je ten krásný trojnožkový mikrofon, takový ten maličký, a vím, o čem mluvím, protože jsem ho měl. Na tu cenu, dle mého názoru, je strašně super a ten zvuk tady jde vidět, že ten typek si s tím pohrál, sice neříkám, chtěl by to lepší zvuk, ale všechno se dá. Já jsem pak upgradeoval na Yenky JMC1030 streamera, což je ten nejlevnější streamovací mikrofon od Yenky, co se dá sehnat, je taky nejznámější, spousta vás ho i trefila dole v komentářích, takže jsem rád, že máte i v tomhle tom přehled. A můžu vám říct, že ten mikrofon je úžasný, jako já si mi natáčím už delší dobu, dělal jsem s ním i dubbing jednu chvíli, je to fakt super mikrofon a za tu cenu nejlevnější investice, co může být. Takže fakt jako super, úplně jako paradička. Má tady nějakou kameru, nevím teďka přesně, která to je, ale je to asi nějaká webkamera, co se přímo dává na mikrofon, jasně. I když může, viděl jsem i na mikrofonu webky, ale dává se spíše na monitor nahoře podle mě. Já teda osobně používám něco jako GoPro kameru, to znamená, že taky si ji můžu vzít ven, můžu se s ní i potápit, můžu s ní cokoliv, můžu s ní fotit, můžu s ní natáčet 4K. Já na videa používám Full HDčko, protože to bohatě na webku stačí, stejně mám ve většině případů malou. Takže to je úplně jedno, ale jenom ať máte zhruba přehled. By the way, mám ji už širokou úhlou, jo, nevím jak tady tahle. Což už jenom tady podle toho asi úplně není, ale hele, snaha tam je, jo, snaha tam je, takže 6 z 10 a myslím si, že můžeme jít dál. Martis 04. Já jsem chvíli přemýšlel, jestli to není spíš Martisova, kdyby jsme to vzali. Jak se to říká, že někdy ty čísla nahrazují písmenka, jo, takže mě když tak oprav, pro mě si zatím aktuálně Martis 04. Každopádně, obsah úžasný, já teda úplně na anime neujíždím, ale pan Randy na tom ujíždí jak svině, takže ten by si tady asi potenciál našel, nicméně za mě chvála, grafika, všechno v pohodě. Logo bych ještě trošičku změnil, že bych tady dal třeba obličej tohle a měl bys to úplně super, nebo třeba tady to M-ko bych tam jenom dal, jo. Ale to je jenom takový detailek, protože já jsem fakt na detaily, takže jenom takhle, co se týče náhledu, je to super, sedí to všechno, obsah je samozřejmě unikátní, dá se to sledovat a splňuješ podmínky. Informace tady jsou, sice jednoduché, ale jsou tady. Takže si myslím, že tady nic nepokazíme, když dáme těch 7 z 10 a můžeme jít dál. Každopádně přeji hodně štěstí do budoucna, protože tenhle kanál si to rozhodně zaslouží.
Jako dalšího tady máme Henkovo studio. Henkovo studio, jako celkově studio, byl hodně populární název, já jsem taky jednu chvíli se jmenoval Frajerovo doupě, pak jsem byl Frajerovo studio a nakonec jsem skončil na Frajerovi. Každopádně grafika, všechno je v pořádku, dá se to sledovat, videa jsou úžasná. Ještě bych to trošičku asi upgradoval, jo, ale jenom taky detail, říkám, každý to má jinak, třeba ten text v tom logu už se zrovna přečíst nejde, kdybych já to tady neměl dané ve větším, tak to asi nepřečtu. Kdybys tam měl jenom to háčko v tom štítu, nic neskazíš, kámo. Takže si toho neboj, klidně to tak udělej a věř mi, že to bude vypadat zase o něco líp. Nicméně, informace tady nějaké jsou, sice jak říkám, zase jednoduché, ale jsou tady. A všechno prostě je v pořádku, já tady nic jiného nevidím, můžete vidět, že tady je dokonce ještě Hank videos, takže nevím, jestli to je něco s tebou, nebo je to vedlejší kanál nějaký, spíš bych asi hádal, že vedlejší. Krásných 500 subů za chvilku, gratuluji, je to velice úžasné, odkazy tu máš. Já si myslím, že tenhle kanál taktéž 7 z 10 úplně v pořádku a věřím, že do budoucna dáš mnohem více čísel a že se ti bude dařit. Každopádně, jen tak dál, kámo, jen tak dál. Icebox je další, 56 odběratelů a může mi někdo sakra vysvětlit, jak je možné, že tenhle borec má tak málo odběru? Jasně, může za to grafika, kterou bys mohl vylepšit, o dost více vylepšit, ale už teď můžete vidět, že borec si vyřezává prostě obrázky, on si tady hraje s tím, což je fajn. Jde vidět, že ty grafice rozumíš, takže do toho dej všechno a snaž se udělat lepší ten banner, logo je v pohodě. Logo klidně nech, ale ten banner nějak uprav a věř mi, že tady bude nalítávat mnohem a mnohem více lidí. 56 odběratelů je strašně málo lidí. Na tenhle kanál je to strašně málo, jasně, ten Kinemaster tady bolí. Všichni jsme takhle začínali, já jsem tam taky měl kdysi power direktora, nestyděl jsem se za to, prostě začátky jsou začátky. Ale časem bys to mohl utlumit. Střih videí úžasný. Sledovanost bláhová, tenhle kanál má potenciál do budoucna. Jestli tenhle kanál někdy dokonce aj bude mít milion odběratelů, klidně si s tebou aj zahraju něco, protože tenhle týpek má rozhodně velký potenciál a mluvím opravdu upřímně. Nedělám si žádnou srandu, lidi. Nalítněte na tenhle kanál, dole v popisku ho máte a odebírejte ho. Tenhle člověk si zaslouží mnohem víc odběratelů, než má teď. A věřte mi, že vím, o čem mluvím. Já poznám, když někdo má potenciál a když ho někdo vůbec nemá. A tenhle člověk má víc než jen to. Takže ho tam nalítněte, ode mě máš. Škoda toho banneru, ale myslím si, že i tak je to super, 9 z 10 a věřím, že do budoucna to dotáhneš mnohem a mnohem dál. Opravdu drž se a věř mi, že to dotáhneš. Klobouk dolů před tebou, fakt, klobouk dolů, na ty roky, úžasné. A jako posledního tady máme Doxofy, který mě teda jako osobně hodně pobavil, jakože fakt hodně mě pobavil, protože Doxofy je kanál, který se sice zaměřuje na TikTok, takže teď už vím, že většina z vás asi ukončila tohle video. Nicméně, sranda tam je, ten potenciál, tam už tak úplně velký není, ale pokud to má sloužit čistě jako pobavení pro lidi, proč ne? Můžeš vidět, že už jsem si pár tvých videí aj zhlednul, jako u všech tady těch ostatních kanálů, nicméně. Já musím kontrolovat videa, abych věděl, o čem mluvím. A tady vím, o čem mluvím, tohle jsou sestří z TikToku, občas nějaké to videjko, každopádně. Za snahu, že tady vůbec nemáš ani žádnou grafiku, nic, jako nějaké informace, můj cíl je z toho odběratelů, ty asi za chvilku získáš takovou, jo, ale tady bohužel, jako za snahu, hele, za snahu ti dám 4 ze 10, jo, ale neslibuju si od tohle kanálu úplně moc, jako neříkám, pobavil mě, ale není to to, co by asi na YouTube mělo být, ale je to čistě můj názor, každopádně doufám, že jsem tímto nikoho dalšího neurazil, doufám. No jo, no. Je to tak prostě, je to tak. A to by bylo z dnešního hodnocení vše. Já vám děkuji za účast, hodně štěstí, hlavně zdravíčka do konce týdne, protože my se uvidíme tedy až příští týden v úterý a ve čtvrtek dle plánu, protože ještě se musím trošičku připravovat na ty ústní zkoušky, které budu absolvovat teďka tenhle týden ve čtvrtek. Každopádně do té doby se hlavně mějte ve zdraví a budu se na vás těšit opět v úterý u dalšího videjka, kde si řekneme, jak jsem vůbec celkově dopadl na maturitě, takže se mějte a zatím čus.